Ahoj, já vás zdravím u mého dalšího videa. Toto video bude takové kratší, informativní, zaměřené na můj picí vak od firmy Condor Outdoor. Dneska si povíme o tom, proč na jeho plusy, minusy, proč ho mít, proč ho nemít, co je na něm dobré a co je na něm špatné. Jelikož jsem sklerot, jak jsem si tady napsal takové poznámky, takže to budu tak nenápadně nahlížet. První věc, provedení. Provedení podle mě celkem slušné, o mnoho výš než nějaká čína, kterou dostanete v základu k nějakému batušku nebo kterou si koupíte. Vak se nikde nepáře, netřepí, nikde neprotíká, bez jakéhokoliv problému s tím vydržíte den. Kapacitně je na 1,5 litru vody nebo na 56 uncí. Máte tady krásnou měrku, takže vidíte, kolik vody vám neustále zbývá. Mně osobně spíš přijde, že tak na 1,3 litru vody, ne na ten 1,5, jak tady výrobce uvádí, protože v momentě, kdy ten vak naplníte úplně plně, tak je hodně nafouklej a já už bych potom neriskoval se třeba překulit přes záda, riskovat prasknutí. Jo, takže na nějaké ty jednodenní akce, na třeba na necelou flašku té vody 1,5 litrovou, myslím si, že úplně dostačující. Já takhle fičím už dva roky ho používám a 2 roky bez jakýchkoliv problémů zvládá to, co potřebuji. Materiály. Je vlastně zataven, jo, z takové folie, z takového gumového čehosi, zataven krásně po těch okrajích, takže nikde nic neprosakuje. I to hrdlo pro hadici tady dole je uděláno dost kvalitně, takže ani kolem ní to nefičí. Hrdlo nebo otevírání a plnění je jednoduché, očroubujete vlastně tady tuhle tu krytku, máte tady krásné madlo, které dobře padne do ruky a můžete vlastně vak naplnit. Jediná nevýhoda, co tady je, je čištění. Jo? Čištění prostě, když ho chcete vyčistit, já používám klasický ocet, za 9 korun koupím flašku, půl flašky naliju, zbytek doliju horkou vodou, nechám 2 hodiny působit, pak jenom vypláchnu horkou vodou a funguje, nechám vyschnout, vytřu ho kapesníkama, jo. Dá se vlézt tady krásně dovnitř, vytřít do kapesníkem a bez jakýchkoliv problémů fungují. Nemám tady žádnou plíseň na rozích, jako to je třeba u některých modelů typické a úplně bez problémů. Co se týče těsnění, tak tady je krásně velmi odolné silikonové těsnění, takže kolem vrchu vám to nikdy neproteče, nikdy se mi nestalo, že bych tam měl nějaký únik a ani tady dole vlastně na té montáži na hadici taky nic. Jo, tady je taky, už není silikonové, ale asi nějaké gumové těsnění. Ovšem závity drží, i to těsnění bez jakýchkoliv problémů zvládá a není problém. Přejdeme tedy ke šlauchu. Jak jsem říkal, závity drží i ta guma, to gumové těsnění. Hadice není úplně nejlepší, není úplně jakoby nejměkčí ani nejtvrdší. Je podle mě taková akorát. Co mi trochu vadí, je tahle omotávka na ní. Je to vlastně jako i stejný filc, který má pod sebou vrstvu takové té ochranné izolační látky, která se dává třeba na topení, abyste vlastně ochránili tu hadici před teplem zvenčí. Problém je, že to ne tak úplně funguje a když je v létě 30 stupňů, tak prostě za hodinu to poznáte, že první doušek vody prostě jde na zem, protože se to nedá spolknout, jak je to teplé. Další věc u té omotávky je to, že ten šéf, který tady je, velmi rád se chytá do suchého zipu a takhle se třepí. Ovšem, já ten vak používám 2 roky a myslím si, že to třepení není tak šílené. Jsem trochu i líný si to zatavit třeba zapalovačem, ale jednou se k tomu třeba dostanu. Jo. Každopádně bez nějakých větších okolků a problémů. Když se podíváme potom na konec, který už potom používáte pro pití, tak je tady jednoduchý ventil na zavření přívodu, otevření přívodu, čili se nemusíte bát, že se vám to někde jakoby zmáčkne a bude vám to valit. A samozřejmě tady vaše sosátko. Sosátko je vyrobeno z takového gumového pevnějšího materiálu, než je ta hadice samotná. A celkem dobře se z toho pije, není tam nějaký větší odpor, stačí to prostě zkousnout v zubech a začít normálně pít. Pokud chcete vyčistit, zmačknete tady knoflíček, vytáhnete a můžete celý ten ventil nebo celé to sosátko vlastně vytáhnout ven, profouknout ho, vyčistit ho a samozřejmě pověsit hadici, nechat ji vyschnout. A pak samozřejmě zmačknete, nasadíte zpátky, máte hotovo. Jediná věc, co mi tady u té hadice vadí, je trochu ten ventil, který není úplně dokonale vymyšlen.
To znamená, že i když máte zavřeno, tak kolem toho ventilu se občas objevují kapky, když máte ten vak třeba nějak zatížený a trošku to kolem toho ventilu prosakuje. Myslím si ale, že to není nic hrozného, není to v řádech prostě, že vám tam vytekl litr a jako jste přišli úplně o vodu, ne. Je to v řádech několika mililitrů, ale když to máte pod vestou, tak jde prostě cítit, že tam máte mokré místečko na té vestě a myslím si, že by se to dalo vyřešit trochu jinak, třeba jak to mají sourcebacky a myslím si, že by se to dalo nějakým způsobem upravit, ale a co chcete, je to vak za 390 Kč. No. A poslední věc je tady ta krytka, která i po dvou letech používání, neustále otevírání, tak stále zaklapává bez jakýchkoliv problémů a udržuje váš sosák bez nečistot. Když bych to měl tak nějak uzavřít, koupit si ten vak, nekoupit si ten vak. Já bych to asi volil podle toho, jaký způsob nebo jaký typ aktivity s tím vakem chcete provádět. Já ho mám na vestě už asi 2 roky a svým způsobem chodím na jednodenní akce, ale mám za sebou i pár vícedenních akcí. Na jednodenní akci úplně bez problému, jo, nalijete, říkám, necelou 1,5 litrovou flašku, nalijete do vaku a nemusíte se o to starat a na ten jeden den vám to úplně bez problému, bez doplňování vydrží. A to já jsem člověk, který pořád jakoby pije, jo. Takže na ty jednodenní akce, jo. Moje poslední zkušenost z Lizardu, na Lizardu mi to moc nestačilo, jo, bylo horko a během 3 hodin jsem ten vak potom vypil, protože jsme hodně chodili, bylo hodně akce. Za 3 hodiny jsem ten vak vypil a měl jsem nedostatek a musel jsem sušit hubu, než jsem se dostal na základnu, mohl jsem doplnit. Takže na ty více denní akce bych asi šánul po nějaké jiné značce, nějakých 2 litrech, 2,5 litrech, ale zase je to individuálně, každý si musí říct, musí vědět, jako, jak je na tom s vodou a jak moc během těch akcí pije. Jak jsem říkal, čištění je jednoduché, víceméně nikde až prostě na ten ventil na té hadice neteče. A já si myslím, že za ty peníze je to mnohem lepší koupě než nějaká čína, která u ní se prostě musíte bát, že vám někde práskne, že vám bude tect víčko, nebo že vám bude protikat sosátko. Jo? Tady tohle je prostě uděláno tak, aby to fungovalo. 2 roky mi to funguje bez problému, takže říkám, záleží na vás, jestli jste ochotni do toho dát ty peníze nebo ne. Každopádně, když si koupíte ten vak nebo koupíte si bagl a budete tam ten vak mít, určitě bych se ho nezbavoval, aspoň na nějaké sportovní aktivity tohle. Je to dobrá koupě a nemá cenu ho vyhazovat. Jo? Takže tohle to bude ode mě pro dnešek všechno, pro tohle to krátké video a můžete se těšit na další, protože další budou velice brzo přicházet. Tak jo, mějte se, ahoj.